Čau, já vás zdravím. Dneska se společně podíváme na jednu otázku, kterou jsem pomáhal v poslední době pár lidem zodpovědět, a to je, jak správně vybrat foťák. Většina těch konverzací s těma lidma začínala: čau Honzo, já vím, že fotíš, chtěl bych si koupit foťák, který si mám vybrat. Samozřejmě to není takhle jednoduchý, jako že bych byl kouzelník a řekl, kup si tohle, to je naprosto super. Tak to nefunguje, a aby si člověk správně vybral ten stroj, který mu bude vyhovovat, s kterým ho bude bavit fotit a který mu nějaký čas vydrží, je důležitý si zodpovědět pár zásadních otázek, na které se dneska podíváme. První ta otázka zní, kdy přemýšlet nad koupí toho daného stroje. Otázka, kdy, je velice důležitá, protože samozřejmě každý rok v dnešní době vychází mraky nových strojů a vždycky to bude, ten stroj bude o něco lepší třeba než ten, který máte doma. Koukat na to tak, že to vlastně jsou jenom specifikace, které si kupujete navíc, není dobrý. Ideální moment, kdy přemýšlet nad upgradem stroje, je za mě ten, kdy cítíte, že vlastně jste překonali svýma schopnostma ten daný stroj a ten stroj vás při focení něčím limituje. Že vlastně jste svýma dovednostma překonali možnosti toho daného stroje, a ať už fotíte něco specifického, nějakou disciplínu a potřebujete, já nevím, víc snímku za vteřinu, nebo potřebujete víc megapixelů, protože prostě ty fotky se třeba někam tisknou na nějaký velkotisk nebo něco takového, tak v tu chvíli je dobrý přemýšlet nad tím upgradem, ale pokud jste nedocílili toho momentu, kdy využíváte ten svůj daný stroj na maximum, a jedno, jestli fotíte na telefon, kompakt, nebo zrcadlovku, bez zrcadlovku, to je v tu chvíli jako jedno, ale pokud ten stroj nevyužíváte na maximum, tak je hloupost řešit jenom vlastně ty specifikace navíc lepší, protože ten nový stroj jenom tím, že má víc megapixelů, že má rychlejší ostření, z vás lepšího fotografa neudělá. To je lepší peníze ušetřit a investovat je třeba, zaplatit si nějaký workshop, jít k někomu a naučit se s tím strojem víc, nebo se naučit jinak vnímat světlo, kompozici, prostě zlepšit ty svoje schopnosti jakožto fotografa. A potom vlastně, kdy vy se to naučíte, zlepšíte, tak vlastně docílíte toho, že ten daný stroj začnete využívat opravdu na maximum, anebo ho těma svýma schopnostma překonáte a začnete cítit ty limity na straně toho stroje, tak v tu chvíli přichází ten správný moment, kdy si říct, OK, teď přišel ten čas, kdy já potřebuji něco novějšího, rychlejšího, prostě nový stroj. Ale do té doby nemá cenu vůbec přemýšlet nad tím, že potřebuji nový foťák. Většina těch strojů, který je prostě na trhu, ať už máte v ruce, jak jsem říkal, telefon, kompakt nebo jakoukoliv zrcadlovku, bez zrcadlovku, tak fotí krásně. Nemá cenu přemýšlet jenom nad tím, že prostě potřebuju lepší specifikace. Je důležitý, kdy přijde ten moment, že cítíte limity při focení. Ten moment, ano, přišel moment, kdy má cenu přemýšlet nad upgradem, a přichází první důležitá otázka, a to je, kolik do toho chci investovat. Ten budget, který si na to určíte, je velice důležitý, protože jednak vy si vyselektujete množství těch produktů, těch foťáků, z kterých ho budete vybírat, a samozřejmě v dnešní době můžete koupit starší foťák někde na bazaru nebo z druhé ruky za 5000 s objektivem, ale samozřejmě do toho můžete investovat desítky, stovky tisíc de facto do té techniky. Samozřejmě ten budget se bude lišit asi ve chvíli, kdy budete kupovat rodinný foťák na dokumentování rodiny a dovolený, anebo pokud fotíte už třeba nějaký čas a fotíte něco specifického, tak samozřejmě ten budget tam bude asi jiný, protože když fotíte třeba už něco pro nějaký klienty a máte z toho nějaký příjem, tak víte, že se vám to za nějaký čas může vrátit, tak do toho budete investovat třeba víc. Ale samozřejmě, pokud si chcete koupit třeba rodinný foťák, tak do toho asi nebudete investovat prostě desítky tisíc a budete hledat něco kolem 10-15 tisíc, i třeba s objektivem. Takže ten budget je velice důležitý a zase hrozně to, jak jsem říkal, hrozně to eliminuje vlastně množství těch strojů, z kterých vybíráte, a zkrátí vám to ten čas, který tomu hledání a vybírání budete věnovat. Samozřejmě důležitá otázka je, a důležitá odpověď na ní pro vás, co s tím daným foťákem chci dělat. Zodpovědět si na otázku, co s tím chci dělat, s tím foťákem, co chci fotit, potažmo natáčet, je hrozně důležitý, protože vám to zase jako zúží prostě ten výběr těch daných strojů, z kterých vybíráte. Asi se to bude lišit od toho, když budete chtít foťák opravdu na nějaký rodinný dokumentování, na nějaký výlety, dovolenou. Asi tam nebudete kupovat prostě
R3 od Canonu, jednak prostě je zbytečně drahá, je to foťák, který byste tam absolutně nevyužili, byl by to šílený overkill, a tahat ho v baťohu asi taky byste nechtěli, prostě celý fotobatoh prostě taky nebudete chtít tahat. Na rodinu dovolenou budete chtít něco malýho, skladného, jednoduchého na ovládání, to znamená si šahnete po nějaký bezrcadlovce malý nebo nějakým kompaktu, který prostě v dnešní době fotí nádherně všechny ty stroje. Na druhou stranu, pokud už budu mít nějakou specifickou disciplínu, která mě baví, ať už to je produkt, sport, portréty, tak tam už budu hledat určitý specifikace, které mi zase vyselektují daný foťáky, ať už je to prostě ten počet megapixelů. Na sport asi budu chtít víc snímku za vteřinu, aby ten stroj zvládnul, že jo, jak si tam potom prostě to tam nasypu a mohl si vybrat tu danou fotku, kde jsem zachytil ten pravý moment. A tyhle ty specifikace, když si určím to, co od toho foťáku chci, jednak mi to zúží, jak jsem říkal, ten výběr, a druhak já přesně si zodpovím to, co od toho foťáku chci, a nekoupím něco, co vlastně bude znova omezovat nějakým způsobem a za půl roku to budu prodávat, kupovat něco novýho, anebo právě koupím něco, co vlastně v životě nevyužiju, bude to zbytečně drahý a já to se s tím budu akorát vlastně tahat a pak mě to bude nebavit, to focení vlastně, protože to bude zbytečně složitý, zbytečně se s tím budu muset tahat, a takže určit si to, na co ten foťák chci, zase mi to pomůže vyselektovat ty produkty. Samozřejmě, pokud vybereme tělo foťáku, tak potom přichází další poslední důležitá otázka, a to je sklo, který na to dát. Objektivy jsou samozřejmě nedílnou součástí fotoaparátů, a pokud se teda nebavíme o kompaktu a telefonech, když vlastně na ty telefony v dnešní době se dají taky koupit nějaký malý objektivy, ale ten telefon je krásný v tom, že ho prostě vyndám z kapsy tak, jak je, a něco tam cvaknu. Nicméně, pokud se budeme bavit o bezrcadlovkách, tak tam samozřejmě je ta možnost vyměnit ty objektivy, dokupovat jiný, a asi přijde ta otázka, který ten objektiv k tomu danému tělu, který jsem si vybral, si koupit. Většinou, pokud si budete kupovat první a nějaký foťák, tak asi koupíte s nějakým seťákem, ať už to je u kropu nějakých těch klasických 18, 55, většinou se to tak pohybuje ten zoom, nebo nějakých těch na full frame 24, 105, tak za mě jsou to skvělý objektivy na to, že se s tím naučím, s tím foťákem, mám tam možnost toho zoomu samozřejmě, takže můžu od široký prostě zachytit nějakou širokou scénu, třeba nějakou krajinu, přírodu, ale můžu se tam přizoomovat i na nějaký ty portréty, na nějakou tu trošku separaci toho člověka od toho pozadí. Ale jsem tam trošku zase limitovaný tou clonou, kde se pohybuje od nějakých 3,5 až 5, 6, kde prostě pokud chci jít na tu nižší clonu, tak mi to samozřejmě ten objektiv nepovolí. A zase to trošku odráží od toho, co chci vlastně s tím foťákem fotit. Jo, ten zoom je skvělý na nějakou tu rodinnou dovolenou, prostě kdy s tím dokážu pokryt celý tohleto, jak široký, tak prostě nějaký to přizumovaný ohnisko, to delší ohnisko. A nicméně, pokud už mám nějakou specifickou disciplínu, která mě baví, ať už jsou to ty portréty třeba, tak stačí potom dokoupit nějakou tu levnou padesátku a oproti tomu seťáku se člověk dostane úplně na jiný fotky a vypadá to fakt jako skvěle. Samozřejmě asi když budu fotit zvířata, bude mě bavit fotit zvířata, tak asi nebudu kupovat prostě 16 širokáč, ale budu si kupovat nějaký teleobjektiv, aby k tomu zvířeti nemusel jít blízko, protože prostě ho stejně nevyfotím, protože ho vyplaším. Takže u toho skla je důležitý zase trošku vědět, na co ten foťák budu používat, a pokud je to váš první foťák, určitě bych se nebál ho pořídit s tím seťákem a k tomu koupit nějaký třeba pevný objektiv, ať už třeba tu 50 nebo 35, něco takového, která vám dovolí trošku jít na tu nižší clonu, abyste si vyzkoušeli to, jak ta hloubka ostrosti potom separuje vlastně ten daný předmět od toho pozadí a popředí, a můžete potom rozmáznout ty fotky, prostě to pozadí v těch fotkách a hrát si s tou hloubkou ostrosti. Za mě určitě je lepší, protože to sklo je opravdu jako důležitý artefakt v té fotce, a za mě je lepší trošku ušetřit na těle a investovat do skla, protože ten výsledek bude o hodně lepší, než když prostě koupíte drahé tělo a na to namontujete, když řeknu, ten seťák, tak prostě samozřejmě vždycky budou lepší ty fotky z toho dražšího skla, protože to sklo prostě dělá fotku. Takže zase je to o tom vědět, co od toho foťáku chci, co s ním chci fotit, a na základě toho vybrat třeba ten seťák a k tomu nějaký
jedno pevné sklo, třeba tu 50, pokud nemám už specifickou disciplínu, kterou chci fotit. A samozřejmě učenej z nebe nespad a líná huba holí neštěstí. Takže i když třeba tohleto si všechno zodpovíte a máte tam, já nevím, 3-5 posledních foťáků, z kterých vybíráte a pořád nevíte, který, tak se prostě nebojte někoho zeptat. Určitě v okolí budete mít kamarády nebo známí, který fotěj, baví je to, žijou tím, tak se jich prostě zeptejte, protože oni většinou jsme s tím my lidi s foťákem v ruce prostě postižený a sledujeme, co vychází za ty foťáky a víme o nich. Takže vám ten člověk dokáže poradit, v čem třeba ten daný foťák je o něco lepší než tenhle ten druhý, který jste vybrali. Nebo se kouknout prostě na YouTube. Je tam nepřeberné množství videí a určitě těch 5 typů nebo 5 těch strojů, který jste si vybrali, tak určitě tam bude spousta lidí, který na ně dělal video s nějakýma zkušenostmi třeba po roce prostě a řeknou vám, co se jim na nich líbilo, co se nelíbilo a vy si na to můžete zase napasovat na ten svůj případ, co s tím chcete fotit a zase vám to pomůže s tím výběrem. Když už ani tohle nepomůže, nebojte se prostě zeptat profesionálů, zajděte třeba do Fotoškody, prostě na obchod, kde jim řekněte, co od toho daného foťáku chcete, co jste třeba vybrali a oni vám pomůžou, a nebo vám třeba řeknou, OK, můžete ještě vybírat tady z toho, protože na tenhle jste se zapomněli nebo jste ho třeba přehlídli a můžu vám poradit ještě třeba nějak něco úplně jiného. Ale je to vždycky o tom, kdy, to znamená, kdy moje schopnosti přerostly ten daný stroj a ten stroj mě limituje. Je důležitý si říct za kolik, to znamená, kolik do toho chci investovat. Je důležitý vědět, co chci s tím foťákem fotit, abych prostě byl spokojený a vybral dobře, a aby, když to koupím, aby mě to s tím focením bavilo, protože to je hrozně důležitý. Čím víc vás to bude bavit, tím víc fotit budete, tím víc se budete zlepšovat. A to je důležitý. A samozřejmě potom vybrat k tomu nějaký sklo, ale který stejně časem, pokud vás to chytne, tak budete dokupovat další a další. Takže tyhle ty 3 nejdůležitější otázky, kdy, za kolik a co chci fotit, si zodpovězte a to vám hrozně ulehčí výběr toho daného foťáku. Já doufám, že pokud zrovna teďka přemýšlíte nad pořízením nového stroje, že vám tohle video aspoň trošku pomůže. Zkuste si odpovědět na ty 3 otázky, které jsme dneska probírali. Kdy, za kolik a co chci fotit. Uvidíte, že se ten výběr hodně zúží a potom bude snazší pro vás vybrat ten stroj, s kterým vás bude hodně bavit fotit a to je nejdůležitější. Mějte se krásně, skládejte básně. Foťte, natáčejte a já se budu těšit u dalšího videa. Čau.